Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Medieval Dynasty. Dneska začneme pěkně z ostra, že tady můžete vidět banditu. Takže opět se mi povedlo naběhnout do táboru banditů. No, mimochodem vidíte, že oni umí i střílet. Teď jsem schytal jednu ránu. Dobře, takže tyhle bandity jsme vyřešili. Jak můžete vidět, mají u sebe většinou nějaký jídlo, cibule, jabka, nějaký peníze, pečený maso a tak. Zrada je, že spadl takhle jako ksichtem na zem, protože má pod sebou můj šíp, který bych si rád vzal. Ale no, nedá se nic dělat. Stejně tak tenhle, jo, ne, tady šíp naštěstí vezmu. No, zase nějaký jako sýr, láhev od medoviny a tak. No a tady vidíme. Jo. No, vidíme, že jeden z nich měl i luk. OK, toho zdraví mám fakt hodně. Teď nesmím dělat žádný blbosti, jinak umřu. Jo. Ale tak máme aspoň z něho 20 kamenných šípů, proč ne? To využijem. No, tak co mají v táboře? Víc kamenných šípů, železný nůž, nějaký tady flašky, samozřejmě s chlastem, láhev medoviny. Tomuhle upadl kamenný nůž, jo, oni někteří mají i zbraně, jo, tenhle měl teda luk a nůž. Jo, a takhle potom vypadá ten tábor. Vždycky v něm hoří oheň. Takže ono v noci si toho třeba všimnete možná i trošku líp. Já tím, že jsem to bral tady tou, řekněme, zkratkou, tak jsem prostě do nich naběh, aniž bych si jich všimnul. A tak to dopadlo ve výsledku celkem dobře. No, já jsem na cestě tady od našeho dolu do Tutky v Branici, respektive takhle u dolu jsem samozřejmě těžil měď, vyráběl jsem nože. No, potom jsem se vydal do Branice, tam jsem ty nože prodal, takže z nich mám prachy. A tamhle máme pro jistotu ještě vlka. Zkusíme utéct. Jo, vypadá to, že se povedlo. No, zároveň, co bych chtěl, tak naverbovat dva nové vesničany, samozřejmě chlapa ženskou, a tak, aby měli ideálně farmaření. No, to je skill, který se ve středověké společnosti nestratí. Tady Gundolf. Hele, tři farmaření jsem tam viděl. Jo, samozřejmě vždycky se můžeme takhle zeptat. Důvěra, tvrdá práce. Nevadí mu, že si ušpiní. OK. Hele, uvidíme se ve vesnici. Takže máme Gundolfa, to je skoro jako Gandalf, ale asi ze zbraní. No, tady Lambert, hele, zaklínač Lambert. Ingriga, no, jenom dva farmaření. S tím zatím nic. Ale ty seš tady Amanda obchodnice. Takže ukaž mi své zboží. Jo, protože našli jsme takový věci, jako třeba ten kamenný nůž. Prodáme, luk. Prodáme železný nůž, železné nože máme dva. Tak teoreticky, no, otázka, jak budu moc chtít ještě lovit, protože ono, ty nože mizí celkem rychle. Dobře, ty železné úplně ne, ale takže bych si jeden nechal, on není až tak těžký. No, tady cibule a tyhle věci, no, jako pšeničné pivo za 150. Celkem solidní vývar. Ale tohle nechám našim vesničanům. Co teda prodám, tak ty prázdné flašky. A jenom taková jako výhoda toho, že tady byla obchodnice. No, běžím dál do Rolnice. Za prvé podívat se, jestli tam teda není nějaká farmářka, která by byla ochotná se k nám přidat. A za druhé proto, že jsem si hodně vylepšil naši vesnici.
Mimo jiné se mi odemkl už konečně prasečí chlívek, takže jdeme koupit prasátka. Tak co tu máme? Prkno, v sudu mouku a hnůj. No super. Hnůj se hodí, z toho je hnojivo. Mouka už není taková. Mimochodem vidíte zase v levém rožku varování. Jo, co jsme teda mohli udělat, tak tady Gundolfa. Přiřadit mu samozřejmě barák. Přiřadit mu pracoviště. A já ho přiřadím zrovna. No, přiřadíme ho klidně asi k tomu prasečímu chlívku. Vidíte, i chovatel zvířat potřebuje farmaření. Zároveň co, tak tady někde je kategorie chov zvířat. Vidíte, že stav je, že nemáme zvíře a nemáme přiřazení. Jo, byť ta budova vyrábí třeba jenom jednu věc, tak i tak, a je to teda dost blbý, jí musíte nastavit, co má vyrábět. Jo, prostě naklikat tady tu intenzitu, že se uklikáte. No, ale my samozřejmě chceme, aby ta budka nebo ten prasečí chlívek vyráběl hnůj, nejlíp úplně naplno. Takže to máme nastavený. Teď jediný, co nám tam chybí, jsou samozřejmě ty prasata. Ale ty se prodávají tady v rolnici, takže tam doběhnem. Nebylo by úplně špatný, kdybych po cestě potkal. No, pampelišku ne. Tohle je jitrocel. Jo, tohle je jitrocel, super. Proč jitrocel? Protože léčí. Jo, samozřejmě jeden nitrocel vám vyléčí 2 body zdraví. Což není privela. Ale když si ho nazbíráte prostě hodně. Jo, mám 12 kousků. Jo, vidíte, že mi zbylo 2,2 bodů zdraví, což fakt není moc. Takže sníme těch 12 nitrocelů. Budeme mít aspoň 26. Jo, to už máme čtvrtinu životů. Takže to bychom mohli chvíli i přežít. No, doběhneme sem. No, tady mají mimo jiné třeba i včelín. Říkám, je to taková jako rolnice, je prostě, jak to říct, no, prostě zemědělská oblast. No a tady chovají prasata. Ono prasata se, nebo obecně, vždycky je tady nějaký jako prodejce. Když si přizumujem. Jo, ale když dáme, ukaž nám zboží, tak ona prodává hnůj, krmivo a maso. Jo, a když chceme koupit přímo prase, tak musíme přijít k tomu praseti. Jo, tady vidíme, že bachyně, jakožto samice od prasete, stojí 2100. Tadyhle je taky bachyně, tady je vepř, ten taky stojí 2100. Ale když koupíme malé prasátko, tak to stojí jenom 1050. Jo, vzhledem k tomu, že mám 2700, tak koupím tady jedno sele. Jo, teď si musíte vybrat, kam to zvíře přiřadíte. Protože musí mít přiřazenou budovu. A i tady čuníka koupíme. Jo, zase přiřadíme do chlívku. Teď, když se do toho chlívku podíváme, tak vidíte, že je tady sele, je tady čuník. No, OK, vidíte zase barvičkama rozlišený jako muž, žena, respektive samec, samice. Vidíte stav, že jim chybí žrádlo. Mimochodem sele, no tady jako tahleta. Tak má věk 0,5 roku, čuník je malej, ten má 0. Takže než vyrostou, tak samozřejmě nebudou produkovat nic. No, to je trošku nevýhoda, ale je to tak, no. Tak máme tady 3 ženský. No, dobře, 2 ženský. Ani jedna nemá trojkový farmaření, takže tady nepochodíme. Takže já to vidím, že to vezmu domů přes asi lesnici, že bych zběhl sem. Podíval se zase, kdo tam je. Pak případně do denice. A pokud ani tam nikdo rozumný nebude, no tak to pak vezmu do Gostově. Jo, případně pokud tady někoho najmu, tak se ještě stavíme doma. No a uvidíme. Ale zase to udělám střihem, abych vás tady nenudil dlouhýma přesunama.
Takže pomalu se blížíme k naší vesnici. Vy, co jste pozornější, tak už můžete vidět první změny. Jako hlavní, proč jsem tady jako dělal tenhle ten výlet přes rolnici a tak. Tak je právě tenhle ten prasečí chlívek. Jo, tady. Postavil jsem si kolem plot, aby mi prasátka neutíkaly. Jo, tady můžete vidět potom, že ty prasátka jsou tady i, když si přepereme, takže tady takhle jako pěkně spinkaj, protože je noc. Po cestě jsem koupil jim krmivo, jo, takže jim ho tady dáme do koryta. Jo, vidíte, že jsem měl 20 krmiva a stačilo jim to jenom na 63%. Jo, to plné koryto je nějakých 30 jednotek, něco přes 30 možná. Tato budova nemá truhlu, ta má pytel. Jo, funguje to úplně stejně jako ta truhla. Zároveň co, tak když už jsem stavěl plotky, tak jsem si tady oplotil i pole. Nemám to ještě dodělaný. Okrem brány můžete taky stavět. Jo, potom fungují stejně jako dveře, stačí do nich jenom takhle vejít. Ony se otevřou, jsou nejspíš na nějaký pružině, která je pak i zavře. Takže pole jsem si oplotil, poslal jsem si tady jako dekoraci strašáka, jenom tak, jako aby to trošku vypadalo. Tady u vody, respektive na vodě, jsem si postavil rybářskou chatu. Já v ní nikoho zaměstnávat asi nebudu. Maximálně, že bych to používal jako jenom takový odkladiště, protože ono, lidi jsou naštvaní, když nemají práci. Co se jim divím, ale budiš. Takže když bych měl někoho navíc, tak bych ho poslal do rybářské chaty něco dělat. No, tady v podstatě jako taky toho moc není, je tady klasicky truhla. Je tady sušák, který je úplně ten samý jako v lovecké chatě. Dá se tady dělat sušené maso, buď normální nebo rybí. No, potom tady přibyde, když to bude úroveň 2, tak tam přibyde potom i sudna na solování. Ale zase je to samý jako tohle náš vesničan. Jo, to je náš vesničan. Jde vidět, že taky si moc hlavu z mosty nelámou a berou to jako já skrz řeku prostě napřímo. No nicméně, i v lovecký chatě druhé úrovně, i v této rybářský, by měl být potom sudna na solování, takže můžete vyrábět nasolený maso, ale potřebujete na to samozřejmě kromě masa i sůl. No je tady pracovní stůl, který v podstatě jediný co, tak když chytíte vy jakožto hráč rybu, tak můžete ji tady v podstatě vykuchat a mít z ní potom rybí maso. Jo, když máte plotici, tak z plotice jedno rybí maso, z okouna jsou 4 masa a ze štiky jejich 7. Jak se ryby chytají? No, sám nevím, protože jsem to tady nikdy nedělal, nikdy jsem to nepotřeboval, ale tak můžu si to nastudovat, pak si to můžeme v nějakém jako dalším díle třeba ukázat. Tak už vylezl z té vody snad. No, co se týče dalších změn, tak baráčky zůstaly. Jo, kovárna, všechno při starým. Jo, tady jediný, co tak říkám, že jsem udělal plot, tak jsem mi udělal i branku. Můžou na to pole chodit. Tady jsem si postavil káť. Jsem si původně chtěl postavit někde tamhle u studny, což by dávalo asi i větší smysl, že jenom ze studny vytáhnu vodu, naliju do kádě. Ono naštěstí ta voda v tom zůstává. U kádě můžete udělat to, že se vykoupete. Jo, teď tam jde teda prd vidět, protože je noc. Ale on se jako umyje ruce, umyje si obličej. A to vás samozřejmě zbaví vlastně tady tohodle jako smradu, řekněme. Jo? Já jsem to tady nedokončil, takže tady těch 21% mám, ale vrátíme se tam ráno, až půjde něco vidět. Jo? Takže já tady zapadnu vedle manželky do postele, prospíme se do rána. Tak tady Mildreda, bych řekl, pořád se stará o našeho malého. Jo, ještě podzim, zima, pak už malý bude dost velký na to, aby šla zpátky do práce. No a co se týče vlastně tady toho, jako té kádě, jo, tak vidíte, že prostě do toho strčí ruce, sice v rukavicích, ale jo, prostě umyje si hlavu, umyje si pusu, umyje si ruce a je čistý. Takže tohle, pokud nechcete chodit až k řece, no, tak si můžete tady ze 6 prken postavit káť.
někam si hodit, vědrem si do ní donést vodu, musíte ji naplnit vodou takhle a pak můžete se umývat. No, tady jsem si dílnu vylepšil na druhou úroveň, zase vidíte, ze slaměné střechy je dřevěná, z větvičkových stěn jsou kládové stěny. Co se týče výrobků, tak na pracovním stole je to to samý, jo, tady nic nepřibyde, protože vždycky je to vázané na to pracovní místo. Ale co, tak je tady nový hrnčířský kruh, kde vidíte, že můžete vyrábět prostě hliněné věci. Jo, vyrábí se to z jílu, jíl nakopete někde na nalezištích jílu, nebo můžete ve výkopové boudě to přiřadit vesničanovi. Jo, tady, co možná je zajímavý, tak tyhle ty lahve, protože potom, když máte, já nevím, láhev medoviny, tak tu samozřejmě potřebujete na to, abyste potom mohli vyrábět medovinu, aby se to měli do čeho stáčet, případně hliněné lahvičky, které slouží potom pro lektvary. No, když mluvím o lektvarech, tak jsem tady postavil i bylinkářskou chatu, jo, dva dřevníky, lovecká chata, výkopová bouda, to je všechno starý, ale postavil jsem tady i bylinkářskou chatu. Zase bylinkáře tam asi přiřazovat nebudu, ale jenom tak, abych to mohl ukázat. No, je tady stůl, kde můžete vyrábět různé lektvary. No, těch lektvarů je tady samozřejmě povíc. Ne na všechny máme ještě technologii, jo, ale co je asi jako taková jediná zajímavost, tak je tady tenhle ten lektvar možností. No, mimochodem vidíte, potřebujete hliněnou lahvičku, nějaký hříbky a medovinu. Jo, hlavně taky potřebujete 2500 technologie přežití, což je hodně. Tak podstatný ale je, že tady ten lektvar možností vám dovolí si resetovat právě vaše dovednosti. Jo, takže pokud máte tohle rozházený nějak špatně, nebo prostě nevýjde vám body na určitý skill, tak si to můžete teoreticky tímhle lektvarem zresetovat. Ale myslím si, že jako nemá smysl čekat, než budete mít technologie, že je lepší radši si našetřit prachy a ten lektvar si u nějakého bylinkáře tady v údolí koupit. No, jinak nic novýho. Jo, tohle byly všechny změny. Nejvíc práce mi dal asi ten plot, byť se to nemusí zdát, ale když si vezmu do ruky kladivo, tak vidíte, že ten plot vlastně se skládá z těchto jednotlivých jako segmentů a ten jeden segment požaduje 8 větví. Takže jsem měl u sebe, no začínal jsem i s tím chlívkem a takhle, tak jsem začínal a měl jsem kolik? Jako 600 větví, 700 větví u sebe. No a stejně mi to nevyšlo, ještě mi tady tenhle ten kus chybí. Takže teď to nechám. No a jak potom někdy budu mít čas a chuť, tak třeba dodělám. Jo, hlavní, co jsem potřeboval, tak to mít kolem tady prasátek. Jo, protože oni rády z toho chlívku chodí ven, samozřejmě nemají tady žádný vrátka. No a potom se jako různě toulají po okolí. Myslím si, že nehrozí, že by třeba jako je zabil nějaký vlk, jo, nebo něco takového. Ale celkově je to takový, jako, že je lepší je mít v ohrádce. Mimochodem, pokud třeba tady tyhle ty křovíčka tady nevypadají úplně dobře, dají se odstranit, ale nejde to úplně jednoduše. Jo. Musíte fintu, že postavíte cestu. Jo, vidíte, cesta to zrušila. No a potom si vezmete kladivo, zapnete si bourací mod, no, a tu cestu zase zrušíte. No, navíc mě to tady seklo do plotu, super. No, když jak vidím, tak to moc nefunguje. Ale fungovalo to, můžeme vyzkoušet tady to uvolnit se. Jo, tak vás to teleportuje o kousek vedle. Fungovalo to, protože tady u tohohle plotu jsem měl takový velký kameny. Jo, jeden byl někde tady, tady jsem cestu postavil a nechal ji. A potom tady jsem měl jeden kámen, který zasahoval i do toho plotu, nevypadalo to moc dobře. Takže tady jsem postavil cestu, zbořil ji a kámen zmizel. Jsem předpokládal, že to bude fungovat i na rostlinky. Ale rostlinky jsou tvrdohlavější, takže bohužel. Jo, no, teď mi tady křuplo kladívko, takže tady zbyde takovýhle kus štěrku. Dokud nedojdu s novým kladivem a nezbořím to. No, takže naše tady selátka si tady vesele chrochtaj, takže je necháme na pokoji, necháme je vyrůst. Ať potom, až budou velké, tak se můžou množit,
budeme mít těch prasátek víc. Ono tím, jak se pak množí, tak potom ty přebytečný, řekněme, můžete prodávat. Takže z toho máte zase nějaký příjem peněz. No a jinak teda tady nic novýho není. No, tady vidíte, ve stodole už mám 3 ženský. Protože tadyhle Filibertu jsme měli, Kazimíru taky, ale tady Albredu, tak to jsme najali nově, řekněme. A přiřadil jsem ji, když se podíváme na stodolu, tak vidíte, že Filibreda a Kazimíra jsou farmářky, což znamená, že chodí na pole pracovat. A Albreda je pracovník ve stodole, což znamená, že dělá ve stodole tyhle ty věci, co jsou tady nastavený. Jo, dělá hnojivo z hnoje, ale zatím nemá žádný hnůj, takže nedělá nic, no. Byť tam samozřejmě chodí mezi těma stanovištěma, jakože něco dělá, ale reálně nedělá nic. Tak. Teoreticky sem ten hnůj můžem naházet. Kam tohle patří? Do úložiště zdrojů patří mouka, OK. No, to jsou věci, co jsem pobral někde po cestě, nějaká železná ruda a tak. Vidíte, že máme už jenom 200, protože jsem kupoval jsem to krmivo pro ty prasata. Ono je to tady obecně jako krmivo pro zvířata, jo, nerozlišuje se krmivo pro slepice, pro prasata a tak. Prostě obecně je to krmivo. Ale kupoval jsem ho, tím pádem nebylo úplně levný. Ale to nevadí, protože než máme platit daně, tak to jsou ještě 2 roční období. Což znamená, že ještě 2x stihnu jít do dolu, těžit měď. A tím pádem vydělám minimálně ještě 2, možná 3 tisíce, než budeme mít zase platit daně, takže to vyjde. A vlastně 3x, podzim, zima a pak ještě na jaro můžu jít nejdřív těžit a pak až platit daně, takže... To minimálně ty 3 000 z toho budou. Tak mimochodem tady jsem si taky postavil cestičku takhle k rybářské chatě. No, já se vypravím do Gostově a půjdeme se podívat, co po nás zase chce Alvin. A jako obvykle si to stříhneme, protože cestu do Gostovy už jsme absolvovali tolikrát, že možná jako už i samotnýmu je mi z toho zle. Tak jsme v Gostovi. Alvin by měl být tady někde. S ním pojďme promluvit. Ahoj kamaráde, jak se máš? No, stejně jako první den, kdy jsme se potkali. Takže tohle byl Alvinův příběh, kdy se chtěl stát lovcem. A naučila ho Gizela lovit medvědy. Ale ve výsledku se vrátil k farmaření. To je asi rozumný. Jo, stejně nám dal jeho luk. No a pokračuje to tím, že se máme promluvit s Gizelou, což je zase úplně, co ve hrách naprosto miluju. Že když někam dojdete, prohodíte 5 slov a pak vás to pošle na druhou stranu mapy. Takže vy už ten drill znáte. Takže se uvidíme se u Gizely v lesnici. Tak možná ještě než se dostaneme do lesnice, tak tady vidíte tábor banditů. Já si vezmu samozřejmě luk. Jo, teď vidíte, že si mě ještě nevšimli. Takže využijeme toho. Vidíme, jestli se trefím vůbec. Jo, trefil jsem se, ale ne do hlavy. No, teď taková jakože... No, vidíte, že oni jsou poměrně odolní, co se týče, pokud je netrefíte fakt jako headshotem. No, dá se využít toho, že oni běhají pomalejc než vy, pokud teda sprintujete. No, dokonce, když utečete dost daleko, tak to vypadá, že vás i nechají. Takže asi řešení prostě zdrhat. Pokud na ně nemáte vyloženě nějakou jako mega výhodu. Jo, samozřejmě jako jednoho jsme zabili. To je škoda, že se nemůžeme vzít ten jeho jako železný nůž takhle od pasu. Ale to je bohužel jenom dekorace.
Kdybych byl lepší lučištník, tak asi ho trefím jako na první dobrou do hlavy. No, to samozřejmě šíp tam někde máme pod ním. Místo toho jsem ho trefil do ramene, což on přežil. Pak jsem ho trefil nevím kam a pak jsem ho trefil takhle do krku, což to už byla ta poslední rána. A zkusíme ještě jednou. Jo, tohle byla dobrá trefa. Vidíte, že vytáhli zbraně, takže úplně nechcete, aby se k vám dostali. Na druhou stranu, čím jsou blíž, tím se líp trefujou. Mimochodem, čeho jsem si všimnul, že tenhle dlouhý luk oproti tomu reflexnímu, tak se mnohem díl natahuje. Jo, což je jenom takový jako detail. Ale že ne každý luk je jako stejný v tomhletom. Tak zase obereme. Jo, jsou to banditi, ti si nezaslouží nic. Žádné slitování, nic takového. Mají tady zase nějaké věci, které můžeme pobrat. Prodat se to dá vždycky. Ten tady má dokonce bronzová sekira. Palivový dřevo máme pro vesničany. Kamenej šíp. Tenhle měl kamennou sekeru. Oni mají takovýhle jako zbraně, jo, že nemývají vyloženě jako nějak meče a štíty a zbroje a tak. To dokonce ve hře snad ani není. Ale myslím si, že někde jsem viděl, že by to autoři chtěli přidat. Což by bylo zajímavý, jo, že byste se mohli fakt oblíknout do nějakého kroužkového plátového brnění. Byť předpokládám, že to bude drahý na výrobu úplně mega. Což je i reálný. Jako někdy tady takový jako těžko říct, jaký středověký době, ale nějaký jako vrcholný středověk, střední středověk, těžko říct. No, asi někdo, kdo se tím zabývá víc, tak by dokázal říct třeba podle stylu oblečení nebo takhle. I když myslím, byť jako tady nejsou žádné fantasy prvky, kromě těch lektvarů, jo, to je takový, jakože to tam je. Tak jako tady nejsou žádný fantasy prvky, takže ale nevím nakolik prostě se snaží držet nějaké reality. Jo, že prostě hele, tady prostě já nevím, plácnu ve 14. století používali takový zbraně a takový ne, protože ty přišli až třeba v 15. století. No nicméně, máme to ještě 800 metrů. Jo, kdybych tady nepotkal bandity, tak bych se vám přihlásil až z rolnice, ale tak banditi jsou vždycky příjemné rozptýlení. Tady máme zubra. No, ten je v pohodě, tomu se dá vyhnout aspoň. No, vlci jsou trošku víc teritoriálnější. No, ale tak uvidíme se až v té rolnici zase. Nebo teda lesnici, žijeme do lesnice. Tak žádné další bandity už jsem nepotkal. Tak jsem nepotkal žádného vlka, nic takového, takže zbytek cesty proběhl celkem klidně. No, my tady pojďme najít, kde je Gizela. Ona bez tak bude u sebe v lovecké budce. No nebo blbý tady potom nahánět někde po lesích, kdyby zrovna byla pryč. Jo, pojďme si s ní promluvit. Zdravím tě, velká lovkyně, přicházím v míru. Pamatuješ si Alvina? No, líbil se ti trénink s ním? Co máte za lube? Hele, je to dobrý lovec, ale hodně ho bolelo, když se mnou prohrál. A proč mi to říkáš? Proč mě to mělo zajímat? Jsi jedna z nejuznávanějších lovkyň v tomto údolí. Všiml jsem si, že jsi na stezce vždycky sama. Není to pro tebe přítěž? Může být, ale užívám si prostor, který mám. Chápu tvůj názor, nicméně nechtěla by si učně? Myslím, že práce na poli není Alvinovým osudem. Že nepotřebuji slabocha, který se vzdává, kdykoliv se mu nedaří. Chápu, jen mě nezabíjej za to, že jsem ti vnuknul tenhle nápad. Jsem docela klidná, tak mě nepokoušej, nebo bych tu příležitost přece mohla využít. Mimochodem, pokud to mělo být vtipné, věz, že si na vtipy nepotrpím. Zpět k tématu. Skutečně jsem toho mladíka už trénovala. Možná pro ně mám i návrh. Takový, který nebude moci odmítnout. To je skvělé, řeknu mu to. Moje nabídka je jednosměrná cesta bez možnosti návratu. A než se tak stane, musím přinést něco zvláštního, aby dokázal, že je to hoden. Chci vidět, že je připraven na to, co ho čeká. No, takže bla bla bla.
takže jsme si tady promluvili s Gizelou, no, v podstatě říkala něco ve smyslu, že jako aby byl pravým lovcem, tak musí odejít a žít v divočině a něco tak. No, podstatný je, že zpátky za Alvinem, no. Zpátky za Alvinem do Gostově. Tak nic, no. Tak já teda jdu. No, jsme zpátky v Gostovi. Naštěstí po cestě se opět nic zvláštního nestalo. Jakože našel jsem nějaký vozejk a u něho rybářský oštěba medovinu, ale to je samozřejmě příjemný nález. Stejně tak jsem potom někde v lese našel bednu, kde bylo skoro 200 zlatých. Což je taky příjemný. Tak kde máme Alvina? Tamhle si sedá na lavičku. Tak si s ním pojďme promluvit. Gizela s tebou má plány, ale potřebuje si být jistá, že si toho hoden. No, takže... Jo, protože nám dal ten jeho luk, tak po nás chce luk. Takže pro změnu, on nám dal dlouhý luk, tak my mu máme přinést reflexní luk. Super, no. Teď abychom scháněli, jestli tady náhodou není třeba obchodník, který prodává luky. Zkusíme se tady někoho zeptat, hele, tady třeba Kanuta. Hele, kde najdu? Jo, můžeme se zeptat na divoké zvířata mimochodem. Jo. Ale na to ona není vhodný člověk, takže to je lepší se ptát asi teda lovce. Ale obchodníky, výroba, a teď je otázka, ale jako kovář, hospodský, případně lov. Teoreticky lovec by mohl mít luky, takže lesnice nebo tutky. A nebo když už výroba, tak kovář. Lesnica, hornica, no. Takže co nám zbývá? Buď teda reflexní luk si vyrobit ve vesnici. A nebo zpátky do lesnice. Tohle vědět, tak se samozřejmě na to připravím předem, no. Jo, hlavně já jsem měl reflexní luk, ono. Nejsem si jistý, jak moc může být maximálně poškozený. Ale měl jsem a prodal jsem ho, protože jsem dostal ten dlouhý luk, který byl samozřejmě lepší. No, dobře, no. Myslím si, že Alvinův příběh dokončíme někdy příště. Tenhle díl by snad mohl být už tak akorát dlouhej. Teď jenom, jak už jsem říkal, v momentě, kdy ty videa takhle jako prostřihávám, nebo respektive vždycky přestanu nahrávat, pak začnu nahrávat a pak je akorát jako v editoru spojím dohromady. Tak, no, jako strašně blbě se odhaduje, jak dlouhý ten díl zrovna je. Byť ono, když nahrávám jako kontinuálně, tak stejně ten díl vždycky má 40 minut, protože jak já se rozkecám, tak jsem k nezastavení. No, tak či tak, já se zastavím sám. Vy se mějte fajn, užívejte si života, a hele vozík, ale ten se myslím vybíral, tam kolem něho taky něco bylo. Ale mějte se fajn, užívejte si života a u dalšího dílu z Medieval Dynasty se uvidíme. Nazdar!